No je Big Fake TV a dneska tu máme tutoriál, jak si vlastně stáhnout mody do Minecraftu. Sorry, že to natáčím takto, nefunguje momentálně Fraps, tak to budu muset takto. Napíšete si Hack Phoenix. To tak napíšete. Rozkliknete si tohle. Dáte si Technic Launcher. A tady půjdete dole. A stáhnete si to vlastně. Já si stáhnu 32 bitovou, záleží 32 bitové, záleží na tom vlastně, jako máte javu. Mám 32, alespoň myslím. Teď si dáme download. No, se načítá apply. Tady please white se vám ukáže. Tady. To jsem tady. Dáte skip it. Aha. Se mi to vlastně začalo stahovat. To se tím strihnu. Se mi to stáhlo. Teď si to jeba rozklikneme. Teď si otevřel si otevřete ten Technic Launcher. Chvilku počkáme. Steam, pardon. Co to bylo? Také to blbosti. A vlastně se vám ukáže tady tohleto. Si dáte install. On se vám to začne vlastně stahovat. Tak to zatím stranu. To bude pěkně dlouho trvat. No a když se vám to stáhne, tak se vám ukáže cedulka. A tam se vlastně iba zaregistrujete a máte to. A je to úplně jednoduchý. Myslím, že se čekat na stáhnutí. Tak, jestli se vám líbilo video páčilo, tak dajte like, koment a sdílejte. Tak čau.